všechny chtěl moc pozdravit, protože je mi jasné, že jsem se nestihl s vámi všemi pozdravit. Není ani možné, když třeba někdo přijde později, někdo dřív, takže to napravuji z tohoto místa. A teďka následují pozdravy. A já už si to snad začnu psát, protože toho je čím dál tím víc. Těch pozdravů lidí, kteří vás pozdravují a takže můžu začít Loderovýma, vás moc pozdraví. Sestra Liduška mě kladla na srdce fakt to vyřiť, moc je pozdravuje, strašně rádi na ně vzpomínáme, takže zase já můžu potom pozdravovat je. Pak moje rodina, moje maminka, kterou znáte možná, babičku taky, Jiřinku Rydlovou, jo, moji mamku, ona se teď jmenuje jinak, Jiřinu Pokornou, teďka ona už není Dragounová, ale Pokorná. A takže všichni vás pozdravují. No a jako úplně speciální pozdrav, napadlo mě teda, že by to bylo dobrý audio nahrát, ale nakonec se to nepodařilo, takže to teďka vyřídím jakoby svými ústy, jak se říká. Takže srdečné pozdraví od mého tatínka, který vás všechny moc pozdravuje. Moc vám děkuje za modlitby. Jeho stav se postupně trošku lepší, akorát ještě psychika je u něho dost taková mrtkavá, že má dny, kdy je na tom dobře psychicky, ale pak jsou dny, kdy mu nebývá vůbec dobře a psychicky, a tak na něho prosím dál myslete. A věřím, že se tady na vás někdy přijde i podívat. Takže v schození už to má trošku lepší, chodí s chodítkem, po bytě už s hůlečkama, ale přece jenom je to pořád ještě na dlouhou trať. Takže vás moc pozdravuje a já hned teď, jak skončí kázání, tak za ním jedu do Mohelnice, takže zase vyřídím pozdravy od vás. A takže myslím, že bude moc rád a jak teďka vím, tak se určitě dojíme, protože teď se často dojímá různě. Ještě musím pozdravit, až budeš prostě Petra dostala. Určitě, taky vyřídím, ano. Můj kamarád. Ano, vyřídím. Tak říkám, to já si to budu za chvíli psát, protože to opravdu zapomenu. Pozdravuji všechny a na nikoho nezapomenu. A je to vyřešené. Jinak ještě, než začnu úplně kázat, tak chci vás pozvat a zesílit tu pozvánku na tu přednášku, co bude mít Lukáš Sochor, bratr. On je totiž od nás z Prostějova a na té přednášce jsem byl a moc doporučuji. Ne každý z nás se má možnost dostat do tak dalekých krajin, jako je Srí Lanka, a on to má opravdu doplněné i o ty reálie tamnější, takže moc doporučuju. A jenom takovou perličku, on mi psal, když se dozvěděl, že tady budu kázat, tak on říkal, připrav mi půdu. A já mu říkám, ale šumperáci jsou hodní, a přece nebudeš kázat na půdě. Takže se můžete na něho těšit. No, takže jsem moc rád, že tady můžu s váma být a chci se předem moc omluvit za ten únor, když jsem tady byl napsaný, a konec konců o té události, která se mi stala, kvůli které jsem tady nemohl být, budu mluvit i ve svém kázání, takže to nebudu úplně teď říkat do detailu, ale měl jsem úraz, spadl jsem z kola a kvůli tomu jsem tady s vámi nemohl být, ale tak doufám, že teďka aspoň to nějak napravím a budeme moci prožít požehnané chvíle. Tak jako obvykle v mých kázáních na začátek i teď mám pro vás otázku. Máte rádi otřesy? Záleží jaké, že? Jsou pozitivní otřesy, negativní otřesy. Když zadáte slovo otřesy na internet, třeba do Google, tak co si myslíte, že vám tam vyskočí? Zajímavý
Přesně, přesně tak. Tady jste ještě rychlejší než v Prostějově, tam to chvilku trvalo, než se to ozvalo pořádně. On mi potom i bratr říkal, že když jsem se tak vyptával v tom kázání, říkal, to je moc otázek, to nemůžeš se tak ptát. Já říkám, šumperáci, ti jsou aktivní, tam když se něco zeptám, tak hned mám odpověď. A teď jste to potvrdili. Takže internet je plný zpráv o třesech, o různých zemětřeseních. Ale o zemětřesení mít kázání nebudu, můžete být v klidu. A tím nechci samozřejmě snižovat tu závažnost té události, těch zemětřesení. To rozhodně ne. Naopak. Ale přece jenom chci sice mluvit o otřesech, ale o otřesech, které se týkají nás samých. O otřesech, které prožíváme v našich životech. Určitě jste se setkali sami a někdy jste prožili otřesy. A nebo když jsou třeba zprávy a je nějaká automobilová nehoda a teď tam stojí ti účastníci té nehody, tak bývají otřesení většinou. Mně se to stalo taky. Před 2 roky jsem jel do lázní s jednou kamarádkou a měli jsme nehodu a tak byli jsme pěkně otřeseni. Nic se nám teda nestalo, ale auto bylo na odpis, takže díky pánu, že to tak bylo, že teda se nám nic zlého nestalo. A nebo když, určitě jste to mnohokrát prožili, když nám někdo umře v rodině, je nějaká událost taková smutná, tak býváme taky otřesení. Obzvlášť, když se to stane neočekávaně, nějak náhle. Vzpomínám si na mého strejdu, konec konců tady o něm ještě budu mluvit, který měl autonehodu, stalo se to před, já vím to datum přesně, 22. listopadu 2007, kdy měl autonehodu a na místě zemřel, tak taky jsme byli, celá rodina jsme byli otřeseni. Myslím mladého Vojtu Rýdla. A teď další otázka. Myslíte si, že otřesy může používat Pán Bůh? Ano. A používá je? Ano. Já jsem to říkal, že jste rychlý. Já vám teď přečtu jeden verš, který je takovým potvrzením toho, že to je pravda. Je to Amos 9. kapitola 9. verš. Amos 9.9. A budu číst ze studijního překladu. Neboť hle, přikáží a zatřesu s domem izraelským mezi všemi národy, jako se třese se sítem. A ani kamínek nepadne na zem. Je to super, že máte tu televizi už i tam, že nemusím teď. To je paráda, to je opravdu super, moc děkuju. To jsou novinky, budeme to muset zavést i u nás v Prostějově. Akorát, že tu naši modlitevnu máme tak dlouho, že nevím, jestli by tam nakonec bylo vidět. To by musela být opravdu nějaká obří televize. No, to jsou takové, to teď přemýšlím na hlas. Možná, kdybych teď přečetl jenom tady tenhle verš a nic jiného, tak by to moje kázání bylo takové smutné, nemyslíte si? V tom verši, který jsme teďka četli, tak je krásná ilustrace. Já totiž jsem strašně dlouho hledal, na čem bych to krásně ilustroval, jak je výhoda, když někdo s někým třese. A pak se podívám právě na ten verš a mě to trklo. Říkám, jejda, já jsem snad slepý, teď to tady krásně je. Nevím, kdo z vás nebo kolik z vás prosívalo písek. Můžete se přihlásit? Jejda, no to jsou skoro všichni. Na pískovišti, že? A čím jste s tím víc třásli, neříkám, že to všechno vypadlo ven, ale čím jste s tím víc třásli, tak tím líp se to proselo
a měli jste krásně jemný písek, mohli jste dělat lepší bábovičky. A nebo nevím, kolik z vás tady, tam strejda je rybář, chodil na ryby, tak používal si sítok na tvorbu krmiva, na návnadivo, nepoužíval. Vím, že někteří rybáři to používají a když jsem se díval, když jsem hledal o tom na internetu, tak jsem vůbec netušil, jaká je to alchymie. Jo? Že oni dokonce několikrát prosévají to krmivo, že prosejí jednou, udělají nějakou směs, prosejí po druhé a pak třeba se chlubí těmi úlovky a opravdu jsem vůbec nevěděl, že tady tohle takhle oni praktikují. Ale já jsem teda ryby nechytal, ale můj strejda určitě ví o jedné události, že jsme jednou byli na rybách na Sudkovském rybníku a já jsem tam spadl do vody, takže si to pamatuju velice dobře takže pak už jsem ryby radši nelovil nikdy, takže mě to nějak neto. Proč myslíte, že s námi Pán Bůh třese? Aby jsme se probrali. A teď přijde právě vzpomínka na mého strejdu, Vojtu Rýdla mladšího. Nevím, kdo všechno z toho znali. Vidím tam nějaké ruce. On měl takovou jednu vlastnost, že když si lehl, tak v ten okamžik usnul. Opravdu, já jsem toho byl několikrát svědkem, že prostě lehl a hnedka spal. A problém bylo, že když jste ho chtěli probudit, tak mohli jste na něho řvát, mohli jste, já nevím, úplně nahlas pustit. Ne, museli jste opravdu s ním zatřást, aby se probral, aby se probudil. A to byly opravdu některé zajímavé okamžiky, když jsme spali s ním v jedné místnosti, tak jste museli usnout dřív, protože on se hodně zvukově projevoval, ale to bylo prakticky nemožné, protože on jak lehl, tak usnul, takže jste v podstatě usnuli až já nevím kdy. Ale to ne, to je jenom na takovou ilustraci, ale chci říct, že Pán Bůh s náma třese opravdu, abychom si něco uvědomili. A že to není tak, že je to projev nenávisti, ale naopak té nejvyšší lásky. Mám tady verše z Pláče Jeremiášova 3. kapitoly, 31. až 33. verš. Neboť panovník neodvrhne na věky, neboť jestliže sklíčil, slituje se podle svého hojného milosrdenství, neboť ne z vlastního rozmaru pokořuje a sklíčuje, či sklíčuje syny člověka. Takže vidíme, že pokud se rozhodne Pán Bůh s náma zatřást, že to není tak, že by nás chtěl zdeptat a že by to byl konec vztahu s námi, ale naopak, třese s námi pro naše dobro. A teď už bych se chtěl dostat k té události, která se mi stala na konci ledna a kvůli které jsem tady za vámi nemohl přijet v tom únoru. To takhle krásně ráno, je leden, takže zima, sjedu, takhle jdu do práce a jelikož jsem vyšel pozdě z domu, tak říkám, no zase pozdě, tak jsem rychle, znáte to, nevím, jestli v Šumperku tady máte sdílená kola, tady ještě nejsou, ale... to je taky možnost, to u nás máme taky teda, ale krom toho máme u nás sdílená kola, kdy vlastně k tomu kolu přijdete, vezmete mobil, načtete ten QR kód, ono se vám to kolo odemkne a jedete. No a já, jelikož jsem spěchal do práce, už opravdu bylo pozdě a teď jsem, jak v tom spěchu říkám, bude tam kolo v tom stojanu, nebude, tak jsem se díval, jo, je super, tak jsem rychle vytáhl mobil, načetl jsem ten kód,
kolo se odemklo, super, tak jsem sedl na kolo a jel. No. To ještě po tuhle dobu to bylo všechno v pořádku. Ale stalo se, že v jednom úseku na té cyklostezce tam je křižovatka a ta křižovatka na jeden směr vede do parkoviště, ale tam v tom parkovišti, když hodně prší, tak tam vznikne taková laguna, takové jezero. A ono pár dní předtím pršelo. A oni ty auta, jak vyjíždí z toho parkoviště, tak navezou tu vodu do té cyklostezky a do silnice. No, ale jelikož toho 30. ledna byla ledovka a já jsem to nějak nezaregistroval a vůbec mě nenapadlo, že tam v tom místě zrovna by mohl být led, tak jsem tak jel, no a jsem si přibrzdil, protože chtěl jsem se dostat do silnice, připojit se na vozovku, tak jsem se podíval, jestli nejde auto a protože jsem spěchal, tak už jsem opravdu chtěl jet, tak jsem udělal takový ten žduchanec, no jo, jenomže když jsem udělal ten žduchanec, tak mě podjelo přední kolo, no a hnedka jsem ležel na zemi, to byl moment, mžik. Takže jsem spadl na pravý bok a obrazil jsem si tříslo. A nevím, kdo z vás, kolik z vás jste měli někdy nějakou naraženinu, nemusí být nutně tříslo, ale třeba i žebra nebo cokoliv, tak víte, že to strašně bolí, že to je hrozná bolest. No ale co se stalo? Já jsem normálně dojel do práce v pohodě, jo, sice už jsem tak nějak věděl, že asi něco tam bude, ale tak jsem dojel do práce a tak jsem tam ještě něco dělal. A pak jsem si sedl a nějakou dobu jsem seděl. No a pak jsem chtěl vstát, že něco si podám a už jsem nemohl. Takže jsme jeli na úrazovku, já jsem tam řekl co a jak, no a ten pan doktor říká, to je taky nápad jezdit v lednu na kole. Říkám, no máte pravdu, no, tak, no. A potom jsem vlastně šel domů a to už jsem věděl cestou z té úrazovky, že se k vám tady nedostanu, tak jsem hnedka vytočil číslo na Honzíka, Havelku, tak jsem mu to referoval, říkal, dobrý, no, tak se dej dohromady a pak zase někdy přijedeš. Tak to mě uklidnilo, i když mě to mrzelo, no, těšil jsem se. Ale co se stalo potom? Byla vystavena neschopenka, já jsem potom byl doma. Ten první týden po tom úrazu jsem s hulkama, mimochodem víte, jak se říká hulkám slangově, těm francouzským, fofrklacky. No. Jsem nevěděl, to mi tam na úrazovce právě taky, že to tam hodně se to tam používá, tak mě zasvětili do slangu. Ale chci říct to, že ten první týden jsem tak nějak fungoval, ale od toho druhého týdne té neschopenky se mi při každém třetím kroku stávalo to, že mě v tom místě bodala bolest, měl jsem bodavou bolest. Jo, to byla hrozná bolest a dokonce jsem jednou tak mě to bolelo, že jsem lezl po čtyřech, že jsem nemohl chodit vůbec. Nevím, kdo, možná někdy lezete po čtyřech, když něco nemůžete najít, tak na čtyři a hledáte, ale když už člověk nemá na vybranou a musí lézt po čtyřech, aby se obsloužil nějak, to už je opravdu takové ponižující, a i bych řekl. A pro mě to opravdu ponižující bylo. A ona ta událost právě, která se mi stala, jak jsem spadl z kola, najednou začala mít duchovní přesah. Protože když jsem do té doby, než jsem spadl, tak jsem si uvědomil, že jsem žil strašně povrchní křesťanský život. Často jsem býval na internetu a já neříkám, že internet je špatná věc, ale pro mě osobně to bylo něco, a já jsem si to nejvíc uvědomil právě, když se mi stal ten úraz, že jsem byl na internetu hrozně závislý. Že mi to kradlo nejenom čas s Bohem, ale i čas, který jsem měl věnovat svým povinnostem.
A právě když jsem tam klečel, tak na těch čtyřech, když jsem tam byl, a mimochodem ještě jsem právě tím, že jsem neměl prostor uklízet, tak jsem tam měl pěknou špínu na zemi a ta špína se mě lepila na ruky a jsem si říkal, aha, tak tady je něco špatně. A do toho právě jsem četl tady ten verš, ten Amos 9.9. A říkám si, aha, tak ono, mě Pán Bůh třeba chce něco tím říct. Ale Pán Bůh to nenechal tak, protože v dalším dni, ano, to je ten verš, Amos 9.9, ale to byla taková, ten měsíc na neschopence, to byla taková boží průprava, hele, teď se zastavíš a teď ti něco řeknu, jo? Jako bych to parafrázal, já to parafrázu strašně, jo? Ale opravdu Pán Bůh se mnou zatřásl a řekl, ale takhle já nechci, abys žil. Zamysli se nad sebou. A pak jsem přečetl právě, pak jsem narazil po několika dnech na ten verš, co jsme četli z Pláče, 3. kapitoly, 31. až 33. verš. No to jsme vlastně už četli, takže to nemusíme to znova. Ale to nebylo všechno. Protože pak jsem zase jakoby náhodou otevřel Bibli v místě Židům 12. kapitole a tam se budeme trošku zdržovat déle. Jo? Takže Židům 12. kapitola a v tom, jak se mi to stalo a v tom, jak jsem byl v tom procesu uzdravování toho třísla, tak Pán Bůh ke mně nějak promluvil vždycky ten den a právě v tom jednom dní, když jsem otevřel Židům 12. kapitolu, tak jsem tam četl od 5. verše toto. Takže Židům 12 od 5. verše. 5 až 13. Což jste zapomněli na slova, jimž vás Bůh povzbuzuje jako své syny. Synu můj, podrobuj se kázni Páně a neklesej na mysli, když tě kárá. Koho Pán miluje, toho přísně vychovává a trestá každého, koho přijímá za syna. Podvolujte se jeho výchově. Bůh s vámi jedná jako se svými syny. Byl by to vůbec syn, kdyby ho otec nevychovával? Jste-li bez takové výchovy, jaké se dostává všem synům, pak nejste synové, ale cizí děti. A já když jsem byl dítě, tak můj táta, o kterém jsem tady už mluvil, mě vychovával docela přísně. A já vždycky, když jsem slyšel slovo trest, a nebo že bude világoš, a věděl jsem, že je to neodvratitelný, že to je nevyhnutelný, že to přijde, tak já jsem to vždycky hrozně viděl negativně, slovo trest. Ale a tady v těch verších vidíme, že Pán Bůh ten trest používá k dobrému. I ty rodiče to používali k dobrému, akorát, že já jako dítě jsem to moc nechápal. No. A proč teď musím zase dostat na prdel? Ale teď už to chápu. A tady ještě v 9. verši budu číst. Naši tělesní otcové nás trestali a přece jsme je měli v úctě. Nemáme být mnohem víc poddání tomu otci, který dává ducha a život? A teď porovnání vlastně, které mi vůbec nedocházelo dřív, že teď budu číst 10. verš. A to nás naši tělesní otcové vychovávali podle svého uvážení a jen pro krátký čas. Kdežto nebeský otec nás vychovává k vyššímu cíli, k podílu na své svatosti. A v tom jsem si to uvědomil, že jednou budu, pokud Pán Bůh dá, a já věřím, že to tak bude, že každému nabízí naději na věčný život. A pokud budu moci být na věčnosti, tak mi Pán Bůh může ukázat,
Ale podívej se tady, tady jsem tě zastavil. Ty jsi šel úplně jinak, než jsem chtěl. A já řeknu, Pane Bože, děkuji, že jsi to tak udělal. I když to tříslo mě hodně bolelo, bylo to nepříjemné, ale já ti za to tak děkuji. Tak tady vidíme, že proto je daleko víc důležitá ta Boží výchova, která je důležitější než výchova našimi pozemskými rodiči. I když ta je taky důležitá, samozřejmě. Ale bez té Boží výchovy to nejde. A teď budu číst ještě 11. verš, kde se píše, přísná výchova se ovšem v tu chvíli nikdy nezdá příjemná, nýbrž krušná. Později však přináší ovoce, pokoje a spravedlnost těm, kdo jí prošli. A pak je tady ten 12. verš, který se často, a my jsme to i dneska zpívali v jedné písni, posilněte prosto své zemdlené ruce i klesající kolena. A 13. verš, a vykročte jistým krokem, aby to, co je chromé, docela neschromlo, ale naopak se uzdravilo. Takže, když Pán Bůh s námi někdy zatřese, nebuďme zmalomyslnění. Neklesejme na mysli, protože Pán Bůh nás nezavrhne na věky. Naopak, On si přeje s námi být nejenom tady na této zemi, ale i potom v nebi a na nové zemi. A krásnou myšlenku jsme měli i v úkole, kdy jsme mluvili o tom, že ten cíl, opravdu my ho nejsme schopni vidět, nejsme schopni si představit ty krásy nebe, ale víme, že Pán Bůh nás k tomu vede. A že udělal maximum pro to, abychom se mohli rozhodnout, jestli chceme nebo nechceme. A my jsme se rozhodli, že chceme. A krásná myšlenka v úkolu bylo, že Pán Bůh udělá opravdu maximum, abychom byli zachráněni. A že to záleží jenom na tom, na té důvěře, jestli důvěříme Pánu Bohu nebo ne. Právě proto nás Pán Bůh chce pročišťovat, tříbit, osekávat, aby nás připravil na vstup do nebeského království. Jak jsme četli v tom verši, že ta výchova se v tu chvíli nezdá příjemná, ale krušná, ale pak, že přinese ovoce, jak jsme to četli. Že se v tu chvíli nikdy nezdá příjemná, nýbrž krušná, později však přináší ovoce, pokoje a spravedlnosti těm, kdo ji prošli. A možná bych teďka mohl skončit, ale ono v té 12. kapitole je ještě jedna krásná myšlenka, které bych se chtěl dotknout. Je to v Židům 12. kapitole 26. až 28. verši. A to je vlastně i takový výklad toho verše, který jsme měli v Amosi 9. kapitole 9. verši. Židům 12:26. Jeho hlas tehdy zatřásl zemí, nyní však slibuje, ještě jednou otřesu nejen zemí, nýbrž i nebem. 27. verš. Těmito slovy naznačuje, že otřese vším stvořením a promění je, aby zůstalo jen to, co je neotřesitelné. Tak jako když jsme třásli s tím sítem na ten písek, abychom oddělili ty kamínky od toho písku. Já jsem dřív četl jeden článek o tom, že v antice, když Řekové stavěli sloupy, že jejich pevnost zkoušeli právě tím, že s nimi třásli. A když drželi pevně, tak stavěli dál, ale když ne, tak sloup byl zbořen a postavili ho znova. A nebo
Když něco montujete, určitě to znáte, když něco přišroubováváte, taky pro jistotu ještě tím zatřesete, jestli to drží nebo ne. A takže, jak čteme v tom verši 27, že otřese vším stvořením, aby opravdu to, co je, aby zůstalo jenom to, co je neotřesitelné. A verš 28, buďme vděční za to, že dostáváme neotřesitelné království a služme proto Bohu tak, jak se mu líbí, s bázní a úctou. A co k tady tomu téma těch otřesů a tříbení, co k tomu píše služebnice páně sestra Vajtová? Mám tady jeden krátký citát ze 6. svazku svědectví, kde píše toto. Nacházíme se v době tříbení, v době, kdy vším, čím může být otřeseno, bude otřeseno. Ale znovu chci zdůraznit, to třesení není negativní. Má to pozitivní nádech. A konec konců i sám pán Ježíš o tom tématu mluví. A tak to zapsal apoštol Jan ve zjevení Janově, kdy píše, dostal pokyn, aby napsal dopis do Laodiceje. Tento úsek důvěrně mnozí znáte. A on je pravda, že se kolikrát čte třeba jenom kousek, ale ono, když si ten text přečtete celý, je tam úžasné povzbuzení. Takže zjevení Janovo 3. kapitola, 15. až 20. verš. Zjevení Janovo 3. kapitola, 15. až 20. verš. Znám tvé skutky, nejsi studený ani horký. Kéž bys byl studený nebo horký. Tak to však, že jsi vlažný a nejsi studený ani horký, vyvrhnu tě ze svých úst. Neboť říkáš, jsem bohatý, zbohatl jsem, nic nepotřebuji. A nevíš, že jsi ubohý, politování hodný a chudý, slepý a nahý. A kolikrát někdy to tak registruji, že se přečte třeba jenom tady toto. A já jsem kolikrát byl z toho zmalomyslněný, si říkám, tak co mám teda dělat? Jak to udělat? A to je potřeba číst dál, 18. verš. Radím ti, abys ode mne koupil zlato v ohni pročištěné a tak zbohatl. Bílé šaty, aby se oblékl a neukázala se hanba tvé nahoty. A konečně, a mast k pomazání svých očí, abys viděl. Já usvědčuji a kárám ty, které milují. Buď tedy horlivý a učím pokání. A hle, a to jsou zase krásný ten verš, ten 20., který se často cituje. Hle, stojím u dveří a tluču. Kdo by uslyšel můj hlas a otevřel dveře, k tomu vejdu a budu s ním večeřet a on se mnou. A tak vás, moji milí sourozenci v Kristu, chci moc povzbudit, abychom, když Pán Bůh sáhne k tomu trošku drsnějšímu kroku, že s námi zatřese, tak abychom nezmalomyslněli. Ale abychom vyznali, Pane Bože, tady jsem, ukaž mi, Pane, co je potřeba, abych změnil v životě. Proč jsi se mnou zatřásl? Co mám změnit? A Pán Bůh, obzvlášť tady k těmto prosbám, není nikdy hluchý. Nikdy není hlostejný. Pán Bůh nám pomůže. On nás miluje. On přece poslal svého syna, abychom nezemřeli věčnou smrti, ale abychom mohli být zachráněni.
A tak jako se ten zlý nám snaží kolikrát vtlout do hlavy, proč nemůžeme být spaseni, tak Pán Ježíš naopak. On nám ukazuje, proč chce, abychom byli spaseni a jak je to možné. A tady vidíme i konec konců v těch verších, co jsme teď četli ze Zjevení, že chce být s námi, chce s námi trávit čas. A tak proto, když máme pocit, že třeba nás volá k sobě a nám v tom něco brání, abychom řekli, Pane, pomoz mi. A On nám pomůže. Tak jako pomohl i mně. Abych si uvědomil, že ho odbývám, že s ním netrávím čas. A obzvlášť v této době, kdy vidíme to kolem nás, jak jsou lidé kolikrát nervózní nebo strápení a že je to nervózní doba, nevíme, jak co bude dál, ale v Ježíši Kristu můžeme mít jistotu, že nás čeká daleko lepší budoucnost, než co nám slibuje tento svět. A tak bych si přál i já, abychom se té naděje pevně drželi. Abychom Krista se nepouštěli. Abychom opravdu, tak jak to apoštol Pavel píše, že abychom mohli jednou zvolat svůj běh jsem dokončil, běh víru jsem zachoval a abychom pak mohli přijmout tu odměnu, kterou pro nás Pán Ježíš chystá. A určitě vy, co si pamatujete moje kázání, že mi vám na konci básničku, tak dneska to nebude jinak. Mám tady básničku, která se jmenuje Kde pak bloudíš? A je to takový, jak kdyby, jakoby dopis od Boha nám věřícím. Takže báseň Kde pak bloudíš? Moje báseň. Ano, je to moje báseň. Já jsem s Boží pomocí to složil a tak vám přeji, abyste byli tím taky povzbuzení, tak jako já, když jsem ji skládal. Kde pak bloudíš, synu můj, dcero má? Moje láska k tobě je hluboká, nezměrná. Čekám na tebe každý den znovu a znovu. Těším se, až tvého srdce zas jednou se dotknu. Ty to ale musíš chtít, musíš mi to dovolit. Jedině tak se může vztah mezi mnou a tebou obnovit. Navrať se ke mně, volám teď k tobě. Já vím, žiješ v předivné době, ale i tak mě můžeš na první místo ve svém životě dát. Se mnou se pádu a proher nemusíš bát. Já sám tě vším trápením provedu. Uvidíš, že nelžu, že to opravdu dovedu. Chci totiž také i tebe jednou uvítat v místa, kde budeš moci zas volně utíkat. V místa, kde nebude nářku ani bolesti. Tam se radost a pokoj v tvé srdce uhostí. Tam budeš navždy se mnou, bude ti hej. Proto neváhej a celé se mi odevzdej. Amen. Amen. Náš drahý nebeský Otče, Pane Bože, my ti chceme poděkovat, že děláš všechno proto, abychom byli zachráněni. A Pane, je škoda, že někdy pro naše dobro musíš sáhnout i k těm trošku nepříjemnějším metodám. Ale Pane, my tě prosíme, abychom, když k tomu přistoupíš, abychom tím nebyli zmalomyslnění a zklamání. Ale naopak, abychom vždycky přemýšleli o tom, o té události, co se nám třeba stala nebo stane z pohledu věčnosti, že nás připravuješ na vstup do nebeského království. A my se na to chceme připravit, Pane, a tak nám v tom prosím pomáhej. Ale pomáhej nám i v tom, abychom si
třeba i ty zkušenosti nenechali pro sebe, ale abychom se nebáli o tom mluvit s druhými lidmi. A tak tě prosíme, Pane, o tvůj doprovod, abys nás dál provázel. Abychom i my využívali každou volnou chvilku k tomu být s tebou. Pomáhaj nám to, prosím. Sami vyznáváme, že jsme hříšní, že potřebujeme vyměnit ta naše hříšná srdce za srdce, která jsou ochotná ti sloužit. Která nejenom ochotná, ale láskyplná. Pane, tak tě prosíme, abys nám v tom pomáhal a chceme se ti i v tom odevzdat do tvých rukou. A tak se modlíme v drahém jménu Pána Ježíše Krista a v Duchu Svatém. Amen.